Nyní si představíme aplikaci, kterou je možné využít pro práci ve dvojicích. Aplikace slouží pro androidová zařízení a jmenuje se Two Player Math Game. Aplikace je možné stáhnout zdarma. Nyní po spuštění se nám zobrazí hlavní obrazovka, kde máme možnosti spuštění, dozvědět se více o hře nebo zvuk vypnout, zapnout. My se podíváme na tu samostatnou hru, aby jsme se přesvědčili, nebo spíš ukázali, jak vlastně danou aplikaci využívat. Máme tu tři možnosti obtížnosti, jednoduchá, střední, expert. A potom máme možnosti, co vlastně chceme procvičit. Je to plus, minus, násobení, dělení, odmocnění. My se podíváme, jak aplikace funguje, přizvu k tomu svého kolegu. Teď nás aplikace odstartuje a na obou polovinách probíhají vlastně stejné příklady a každý se snaží zaznačit správný výsledek. V případě, že správný výsledek zaznačím, zvýší se mi tady skóre, jako vidíte tady u kolegy. Já tu mám zatím nulu. Pokud dám výsledek špatný, tak mě to neposune dál a normálně pokračujeme ve hře. Takže zvolíme správný výsledek, 156, a pokračujeme. A teďka tady probíhá souboj. Tak, uvidíme, kdo z nás to vyhraje. Tak, už máme vítěze, takže tímhle postupem můžeme pokračovat dál. Můžeme dát buď hru znovu, což znamená tohle tlačítko, nebo se vrátíme do hlavního menu a opět jsme na začátku. Takže to by bylo k této aplikaci všechno.